Korálek uháčkujeme tak, že prvně uděláme dlouhý sloupek. A když ho máme hotový, tak tady do toho otvoru mezi předcházejícím korálkem a mezi tím dlouhým sloupkem uděláme nahodit, píchnout do otvoru, nabrat přízy, protáhnout. A tohle zopakujeme ještě dvakrát, takže znovu nahodit, píchnout, nabrat přízy, protáhnout a naposledy nahodit, nabrat přízy, protáhnout. Tak, máme celkem 7 oček na háčku. My nahodíme přízy a protáhneme jenom 6 očky. Poslední tam necháme. Tak, tím pádem máme 2 poslední očka na háčku, nahodíme a protáhneme. A to je celé. Takže ještě jednou. Prvně dlouhý sloupek. A následuje zase ten korálek. 1, 2, 3. Nahodit, protáhnout 6. Tím pádem nám zbydou 2 očka. Nahodíme a protáhneme. Tak.